No to jo, to by mohlo. To by mohlo. Dva postupové časy. Vítěze loňského prvenství v kategorii dorostenců na 800 metrů a druhý dorostenec v letošních tabulkách. Z třetího místa postupá Tomáš Rybáček, osobní rekord za 02.09 za výkon 6.90 s trenérem Františkem Procházkou spolupracující Dominik Mráček. 62, 6. tráze, Dumbu Praha reprezentuje Greta Vlačíková. 21 jeho silnější moment, červený souboj o vítězství. Připraven start. Máme připraven start druhého rozběhu. Václav Alpertauer. A vypadá to, že bude sbírat jako první.